Opatření proti šíření koronaviru výrazně omezila i výuku na základních uměleckých školách nebo aktivity v zájmových kroužcích. Ve většině okresů je teď děti nesmí navštěvovat organizátoři, ale chtějí vyjednat alespoň individuální kurzy nebo výuku pro malé skupiny. Víc si povíme po Nirváně. Pěkný den. Kromě středních škol jsou od tohoto pondělí kvůli koronaviru zavřené taky základní umělecké školy a střediska volného času pro děti a mládež. Opatření hygieniků platí pro nejhůř zasažené regiony republiky, tedy oranžově a červeně zbarvené okresy. A těch už je většina. Organizátoři volnočasových aktivit dětí ale chtějí vyjednat alespoň individuální prezenční výuku nebo aktivity v malých skupinách. 10letá Karolína teď na hodiny baletu s ostatními děvčaty chodit může. Organizátoři ale omezili kapacitu podle vládních nařízení na 10 lidí. K výuce na dálku, kterou zažila na jaře při první vlně koronaviru, by se už vracela nerada. Jak je to přece jenom přes kameru, tak to není jako kdyby vám to tam ten vyučující ukazoval. Je to docela špatný, pokud se učíte nové věci. Je to těžší, ale zase jsem ráda, že bylo aspoň něco takovýhleho. Na distanční výuku musel naopak přejít kroužek první krůčky k hudbě, který se svým téměř 5letým synem navštěvuje Tereza Chocholová. Tím, že prostě my vidíme jenom toho lektora, i přesto, že jsou připojený ty ostatní děti na to video, tak prostě to dítě už nemá tu zpětnou vazbu od toho, že ty ostatní děti to taky dělají a nebaví ho to. Podle ředitele neziskové organizace Kroužky.cz Marka Vraného mohou lekce na dálku děti i odradit. U určitého množství dětí promarňujeme ideální věk k tomu, abychom z nich vzbudili nějaký zápal a zájem. Chce proto apelovat na vládu, aby kroužky neomezovala. Kurzy jsou podle něj často individuální anebo v malých skupinách, takže riziko nákazy považuje za malé. Stejně to vidí předseda Sdružení pracovníků domů dětí a mládeže Libor Bezděk. Chtěl by, aby ministerstvo zdravotnictví dalo zájmovým aktivitám stejnou výjimku, jako mají odborné školy pro praktická cvičení. I u nás malí chemici pracují v laboratoři stejně tak, jako středoškoláci mohou chodit do těch laboratoří na středních odborných školách chemických. Normální provoz základních uměleckých škol, které jsou teď taky uzavřené, chce prosadit i předseda jejich asociace Tomáš Kolafa. Rezorty zdravotnictví a školství budou o opatřeních ve školských zařízeních jednat v nejbližších dnech. Zatím se k tomu vyjadřovat nechtějí. Podrobnosti má v pátek oznámit ministr zdravotnictví za hnutí ANO Roman Prymula, který představí strategický plán pro vývoj koronavirové epidemie. Eva Šelepová, Radiožurnál.